Vítám vás na fóru rodinné politiky v Plzni. A vedle mě stojí Michaela Marksová, ministryně práce a sociálních věcí České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Co by podle vás mělo znamenat, když se řekne rodina a rodina v 21. století? Tak já si představím skupinu lidí, které k sobě mají nějaké úzké vazby, částečně třeba někteří žijí ve společné domácnosti a většinou já si představím někoho nebo tu skupinu, když tam žije dítě, nebo tam žije třeba nějaký jiný závislý člen rodiny, může to být zase senior, o kterého se ta rodina stará. A vy jste ministryně, tak mě určitě odpovíte, jaké podle vás jsou efektivní opatření, aby právě tu rodinnou harmonii stát podporoval? Jedno, dvě opatření. Já si myslím, že je důležité udělat ty podmínky tak, aby se mladí lidé nebáli mít děti. A potom, když se dostanou do určitého věku, aby zas naopak té rodině nečinilo obrovské potíže třeba se starat o svého nemocného staršího člena rodiny. Protože tady naprostá většina lidí pracuje, vydělává si prací a pokud mají děti nebo pokud se budou muset starat o nějakého nemocného člena, tak ty podmínky musí být takové, aby se jejich životní úroveň výrazně nepropadla. Děkuji za rozhovor.